Všechny do Orlové, do Anglie, taky do Ameriky, do Kanady. Kde jste všichni? V Německu, možná v Rakousku, ale i v České republice, do Prahy. A hlavně do Orlové teda. Oni, kteří jsou v Brně, že jo? Tak, to jsem zapomněl, nesmí se zapomenout Brno. Jo, Olomouc vlastně taky, jo. Takže chtěl jsem vás vlastně osobně z Bournemouth, tady z pláže, pozvat na 14.9. v sobotu na baseballový den. Někteří už na Facebooku dostali pozvánky, někteří dostanou pozvánku e-mailem nebo nějak jinak. Pokusíme se vám dát vědět. A 14.9. bude baseballový den v Orlové. A já tam budu, Bětka tam bude. Organizuje to Koza a jeho tým. Doufám, že si vybral dobrý tým. A bude to taková vzpomínková akce. Odpoledne si zahrajeme baseball, Ringo, a k večeru ukotvíme v Letňáku, kde my s Bětkou vás provedeme paměti prostě. Bude to takový vzpomínkový večer, hodinku až dvě. A potom bude volná zábava, já nevím, Koza slíbil snad DJ, nebo já nevím, možná někoho, někdo tam možná bude zpívat, doufám, že ne Jitka. A bude volná zábava tak nějak do půlnoci, a pak se třeba i můžeme někam přemístit, jo, na afterparty. Teda jenom ti, co to vydrží, protože nevím, jestli Danek a tak, Slanina, Pecina a spolu jestli vydrží, ale asi ne. No. Takže to jsem vás chtěl pozvat osobně. Asi vám budu posílat nějaký dotazník. Nesmíte se oleknout, není to žádný spam nebo něco takového. Nikde to nebudu dávat, je to jenom tak pro mou informaci pro ten večer, nějak statistické informace, kolik máte děti, kde bydlíte a tak dále. Ženatí rozvedení. Takže to bude takový skoro takový osobnostní dotazník, ale budu to mít jenom já. Nebudeme tam zveřejňovat nějaké konkrétní údaje, bude to jenom to zobecním, nebo tam vypíchnu nějaké zajímavosti, ale nebudu tam nikoho jmenovat. Takže pokud byste to vyplnili, bylo by to super, aby se měli nějaké zajímavé informace i ze současnosti, aby jsme tam se nehrabali jenom v minulosti, ale aby jsme tam měli něco ze současnosti. Jo? Takže vás, já doufám, že Jitka taky napočí nějaké video osobní, kde vás pozve. A doufám, že se na to upraví trošku, protože víte, jako na tom jenom. A jako budeme se na vás těšit. Doufám, že všichni přijdete. Přijďte i na ten zápas a přijďte i hlavně večer se pobavit, pokecáme. Možná dáme nějakou panáka, pivko a tak, bude to tam všechno zařízené. Aspoň Koza to slíbil. Jestli se nám něco nepovede, tak to není na mě, jo? Jako Koza to organizuje. Takže přijďte a budeme se na vás těšit. Strašně bychom vás chtěli všechny vidět. Vše se všema pokecat, aby jsme viděli, jak se nám vyrostli trošku do krásy. No, nevím. A jo, takže 14.9. myslím, že to začne nějak odpoledne. Teď jsem si úplně zapomněl, v kolik hodin, asi v jednu možná. A odpoledne vyplňte ten dotazník, taky tu přihlášku, co vám tam Koza dal na městský sportovní klub. A aby jsme věděli, kolik družstev bude hrát, aby se to dalo nějak zorganizovat, jo? Takže já vás osobně zvu tady z pláže, z Bournemouth a budu se těšit. Je to za 3 měsíce, takže neváhejte, hlaste se, přihlašte se. On bude nějaké, myslím, že tam je nějaké vstupenky, si musíte vyzvednout, aby jsme věděli, kolik nás je. Musíme z bezpečnostních důvodů vědět, kolik nás je, aby jsme věděli, kolik máme případně volat požárníku. Takže jo, takže se těším a přijďte, jo? Možná, že se ještě někdy ozvu, kdyby něco, jo, kdybych něco potřeboval doplnit, tak se ještě ozvu. Tak jo, tak se mějte a uvidíme se 14.9. ve sportovním areálu a pak potom v letním kině. Jo, tak čau. Tak čau, z Bournemouth, čau.